Ahoj, dnes si budeme povídat s člověkem, který i přes veškerá vládní opatření a nařízení nechává svou restauraci stále otevřenou, jako by se absolutně nic nedělo. Už byl několikrát zatčen policií a ani toho nezastavilo. Mým dalším hostem bude majitel restaurace Šeberák Jakub Olbert. Jakube, abych se vás zeptala jako první, kolikrát už vás odvezla policie? Třikrát. Dvakrát tady na Šeberáku, jednou na Baňkově kopci. A čím oni to vždycky argumentují, nebo proč vás vlastně za co vás konkrétně sbírají? Oni to argumentují tím, že to je jejich příkaz, protože naposledy na Baňkově kopci jsme přednesli celou naší právní analýzu toho stavu a ten náčelník Moravskoslezského kraje uznal, že přestupek nečiníme, ale že mají prostě ze zhora jasný příkazy ukončit to podnikání v té chvíli a zajistit toho, kdo to dělá. Tak, abych jsme to vysvětlili, takže vy krom toho, že vlastně necháváte otevřenou restauraci, u které tady teďka stojíme na Šeberově, restaurace Šeberák známá. Je to v Kunraticích? Je to v Kunraticích. Děláme reklamu. Je to tady krásný, teda kluci tady, brusle, to je fakt hezký. Tak krom toho, že to tady otevíráte i přes zákazy, tak vy jste si i pronajal nějaký lyžařský areál Baňkovka. Říkám to dobře? Úplně jsme si ho nepronajali, protože nemůžeme ho provozovat, protože na to nemáme ty licence, ale byli jsme zmocněnci toho provozovatele a vlastně to děláme u všech restaurací. Jezdíme po republice a pomáháme jim. No a tam jsme otevřeli vlek a samozřejmě jsme tam v poledne měli návštěvu, nevím, 30 policajtů, kteří nám řekli, že porušujeme vládní nařízení a to my jsme zajedno porušujeme, to my víme, ale nečiníme tím přestupek, protože vládní nařízení je bohužel tak špatně napsaný, anebo opírá se o zákon, který není na pandemii, ale je na válečný stav a tam prostě není přestupek právnických osob. Takže to je ta právní klička, kterou byste tam našel? Ono to není úplně klička, jo. Je to, my se řídíme prostě platným zákonem a zákon říká, že pokud právnická osoba poruší vládní nařízení, tak to není přestupek a kde není přestupek, nemá co policie dělat. Vy tvrdíte, že ta opatření jsou protizákonná a protiústavní. Můžete to teda nějak rozvést? Je to trošku složitý, ale zjednodušeně řečeno. Pokud vláda dělá jakékoliv omezení našich svobod a práv, tak to musí jednoznačně zdůvodnit. My máme ústavní pořádek, je samozřejmě Ústava České republiky, pod tím je zákon a pod tím je to vládní nařízení. To vládní nařízení se má opírat o ten zákon a ten zákon se samozřejmě opírá o tu ústavu. Ta vláda sekla vlastně spousta lidí v podnikání, aniž by jim řekla proč. Nemá proto žádný pádný důvod, jenom říká, je to kvůli shromažďování, kvůli pohybu lidí. Tím se dopouští jako ale velmi, ne, tím se dopouští ohýbání té ústavy, ale lámání těch ústavních práv a svobod. Máme svobodu podnikání samozřejmě a nikdo mi nezdůvodnil, proč tu hospodu mám zavřít. Jak by konkrétně ten důvod pro vás měl vypadat, abyste teda řekl jo, OK, s tímhle já souhlasím, já teda dneska zavřu? Mělo by to být samozřejmě tak, že teďka už je pozdě, jo? Ale kdyby jsme to dělali od začátku dobře, tak to trasování, který ty lidi by měli odpovídat na ty otázky, kde se nakazili, tak by mělo jasně ukázat na nějaký segment. A to ještě ale není důvod, proč ten segment jako plošně zavřít. Jo? Tam by měla přijít analýza, kdy ty lidi tam byli, v kolik hodin, jestli to teda není náhodou tím, že lidi jsou po 10. hodině uvolněnější, takže pak by ta vláda, ale to je práce, měla najít ten datum, den, kdy ty lidi se nejvíc nakazí a pak říct, hele, dívejte se, je to tak, v barech po 11. hodině dochází k největšímu přenosu, tak to musíme omezit a samozřejmě potom ty bary musí nějakým způsobem sanovat. Ale oni tuhle práci nechtěli dělat, takže řekli plošně, zavřeme to. Jako, a když se vezmete oběd v poslanecký sněmovně nebo oběd u nás na Šeberáku, je to nemlich to samý. Já mám pocit, že teda tyhle informace zazněly, ale máte pravdu, že možná z médií, než teda z úst vlády, že teda dochází, jak říkáte, k tomu horšímu přenosu právě ve večerních hodinách a podobně. Takže vy byste si představil, aby to byla nějaká oficiální zpráva vlády. To by bylo. No, to za prvé. Za druhé, my jsme čekali vlastně na první graf o tom, kde ty nákazy probíhají skoro půl roku. To vyšlo někdy někdy v listopadu. No a to vyšlo z Ministerstva zdravotnictví a restaurace byly na posledním místě, no předposledním místě za hasičema ještě. Jo. A pak teda tohleto, když vypustí Ministerstvo zdravotnictví, no tak hospodský, který už je úplně na dně, tak se ptá, proč mám zavřít, proč mám zavřít. No. Jasně, chápu. A pak vy jste říkal, že teda se vláda opírá o stav válečný, nikoli pandemický. Opírá se o krizový zákon, který je krizový. Našitý na válečný stav.
To znamená, že vy jakoby věříte tomu, že teda nějaká pandemie existuje v tuhle chvíli? Nebo epidemie? Říkáte tomu, jak chcete. Správně říkáte, věříte. Nevěřím. Ale to neznamená, že mám pravdu. Já mám vlastně příklad z naší restaurace, kde my máme kontinuálně otevřeno pořád. A za celou tu dobu do dneška, to znamená od toho minulého února nebo března, tak nikdo z personálu covid nechytil, což neznamená, že to tak musí být, jo. Ale v pravděpodobnosti si myslím, že za rok by se z nás jeden jako mohl nakazit. A když se podíváte u nás do restaurace, tak je tam teďka narváno od rána do večera. Já jsem se zrovna právě chtěla zeptat, jestli teda někoho v okolí máte, kdo už teda covid měl nebo jako prodělal, takže... Mám i v rodině. Měli jsme štěstí, že všichni ty, kteří covid vymokli, měli, tak přežili a někteří to vlastně ani nepoznali, že ten covid mají, takže zkušenost mám. Takže ty příznaky byly mírnější? Přímo v rodině jsme měli i člověka, který byl s vážnými příznaky hospitalizován, ale taky se to povedlo a je zpátky mezi námi. Ale přesto teda říkáte, že tomu, že nějaká pandemie je, tak tomu úplně nevěříte. Proč tomu úplně nevěříte? Ona to zdiskreditovala vláda, jo. Jestliže ministr zdravotnictví, vlastně největší persona teďka v tom oznamování informací, tak nám řekne před 2 měsícema, že těch 15 000 lidí asi na covid neumřelo a že to je jenom 5 000 lidí, tak to je první zásadní rána všem těm lidem, kteří jako doufali, že to tak je, nebo doufali. Obávali se, že to pandemie je. Pak já jsem viděl vlastně metodiku WHO, jakým způsobem, a to dělají všechny státy, jakým způsobem mají ty nemocnice zapisovat ty covidový pacienty. Teďka to bylo někde apelovaný z Evropského parlamentu. A ono je to tak, že pokud k vám přivezou člověka z autonehody, který má zranění neslučitelné se životem a umře v té nemocnici na nosítkách nebo na tom sále a zjistí se u něj následně covid, tak to je pacient, který umřel na covid. A tam je to zásadní v tom, že ty čísla, které vlastně jsou udávané, tak formují ten názor, jestli to pandemie je nebo není. Teďka jsme, pan Blatný říkal třetina, což je teďka nějakých třeba 6 tisíc, necelých 6 tisíc. Když se podíváte do naší historie, jak lidé umírali na chřipku, tak loni nebo předloni to bylo 4 800 lidí. Nikdo s tím nic nedělá. Chápu, že nebyl lockdown, jo. Že možná, že kdyby jsme to celý otevřeli, tak to bylo jinak, ale my to nevíme v této chvíli, protože jsme otevřeno neměli. Tak ještě se zeptám jinak. Jak by to teda muselo vypadat, abyste uvěřil tomu, že to je pandemie, že opravdu jako se něco děje, něco proti čemu musí být nějaká opatření? Já bych nechtěl říkat čísla, jo, kolik lidí by muselo umřít, abych tomu uvěřil, ale abych věřil, že je třeba proti tomu něco dělat, tak bych potřeboval mít nad sebou odborníky, kterými říkají relevantní informace, které jsou ověřitelné. Muselo by to být hodně transparentní. A možná, že i tohleto pandemie, ale bohužel my se k těm informacím dostáváme strašně složitě a i média nám to odávkují tak jako neúplně. A teďka v pondělí jsem měl rozhovor s několika média, vyčítal se jim, že nám říkají v pondělí, že vláda odsouhlasila 4 milionové pokuty pro podnikatele, ale už neřekla to, že to musí projít parlamentem a sněmovnou. A když jsem jim to říkal, tak říkali, ale to je snad logický, ne? Říkám, ale pro spousta lidí to logický není. Takže uvěřím tomu, až uvidím transparentní informace a budu mít možnost nahlídnout jako víc pod pokličku toho, co se děje. Tak ono taky, jestli si někdy říkám, jestli to není tím, že to je vláda amatérů, jo? Že prostě, ač, a to nemyslím třeba přímo jako kompletně, i když u některých mám ten pocit, tak ale zejména právě v tomhle oboru, jako je to tady, je to nová věc, že jo, nějaký koronavirus, COVID-19 je tady s náma rok a spousta lidí prostě dřív o tom životě neslyšel, nevěděli, jak se k tomu postavit, jestli to třeba není taky tím. Neumím posoudit a nechtěl bych házet hlavně celou vládu do jednoho pytle. Já jsem poznal naživo vlastně ty 4 hlavní aktéry, Havlíček, Hamáček, Babiš a Blatný. A tam si myslím, že se děje jedna strašná věc, která se včera ukázala i v té sněmovně. Máme tady diktátora. Jednoznačně diktátora, který si k sobě vybírá lidi, kteří ho budou poslouchat. A pod pohrůžkou nevím čeho, ale pod vidinou peněz ty lidi plní to, co on říká. My, když jsme byli na ministerstvu zdravotnictví, tak nám tam ty lidi říkali, že nás se neptejte, zeptejte se Babiše. Jo. A myslím si, že největší zlo vychází fakt jako od té hlavy. Chudák pan Blatný, toho je mi opravdu líto. On se stal teďka nějakou figurkou ve hře Andreje Babiše a jemu to zničí život. Tak ještě se zkusím zeptat jinak takhle na tu politiku. Vy si umíte představit někoho, kdo by to třeba podle vás třeba vedl lépe, kdo by to uměl jako zvládnout nebo aspoň trošku podchytit tu současnou situaci?
Nemyslím si, že je jednoznačné řešení. Ale to, co se včera ukázalo, je, že ten Babiš není schopen kompromisu. On není politik, on je fakt diktátor. Jo. To, že mu na to včera nemávla žádná strana, to znamená, že on nešel na žádný ústupek. Takže jestliže věřím, že by to někdo dělal líp, určitě, kdokoliv už teďka si myslím, ale musí to být manažer a politik bohužel, protože jak nevíme vlastně, kam ten covid půjde dál, tak když někdo prohlašuje a jakýkoliv odborník nebo manažer říká, takhle to bude, tak se vymýšlí, protože to vidět ani nemůže. Můžeme predikovat, ale to je všechno. Vy jste tady z toho vašeho, nebo soudím, že to vzniklo z toho vašeho naštvání, začal dělat pořad Čau Andreji, se to jmenuje. A tam tedy Andrejovi Babišovi, premiérovi našemu, vytýkáte všechny jeho chyby, nebo co se vám nelíbí a tak dále. Ano. Kolik už, já jsem teda viděla dva díly. Tři jsou venku, tři, v pondělí točíme čtvrtý. Už jsou venku tři díly. Takže je to tak, říkám to dobře. Prostě z toho naštvání jste se rozhodl, že mu to tam jako všechno sečtete a podtrhnete tady v tom pořadu, aby se to prostě dostalo ven. Není to asi z naštvání. Mě trošku naštvali novináři. My jsme vlastně začali to dělat hlavně kvůli tomu, že mi kolega v práci říkal, hele, viděl jsi, kdo vlastní očkovací centra, teda očkovací ty testovací. To jsem se chtěla dostat, ano, přesně. To jsem říkal, no, nevím, tak on říká, no, 18 jich vlastní jako André. Jsem říkal, tak 18, kolik jich je, 300. A on hledal dál a pak říkal, hele, pojď se něco podívat. A říkal, to není 18, to je 73%. Mm-hmm. A já si říkal, my vlastně vůbec nevíme, co se tam v zákulisí děje, proč to vlastně je. Takže my jsme se začali zaobírat Josefem Janovem a Handelbergem fondem, který se vlastně spravuje peníze Andreje Babiše. A to je teda nářez, co se děje. Jestli si myslíme, že Agrofert je Andrejův a to je všechno, to je už dávno jako minulost. On vlastní kdeco a je to nebezpečný. S tím Čeprem, co jsme zjistili, tam je teďka trestní oznámení. Čepro 5 let už kupuje od Andreje bez výběrového řízení ty složky, ty biosložky. Jsou to za miliardy. Nikdo to neřeší. Jo. A teďka, co jsme stalo v tom nouzovém stavu, ona se jim odevřela pokladna. Můžou dělat cokoliv bez výběrového řízení. Mm-hmm. A tam to fakt jako ty peníze odtýkají jako velkým, velkým proudem. A Andrej nechce sebrat prachy a utéct. On nemá kam samozřejmě. On chce díky těm penězům mít moc. A tam je to obrovský nebezpečí, který bychom si měli uvědomit, protože pokud máte 10, 20, 100 miliard, tak ovládat masy je poměrně jednoduchá věc. Takže přesně to jsem si říkala, protože jako já ho neznám, osobně nevím, ale taky jsem si říkala kolikrát, že třeba může se sebrat, má peněz dost, že jo, a odletět s celou rodinou někam na nějaký opuštěný ostrůvek a užívat si tam na všechno, se tady vykašlat, položit funkci a tak dále. A nedělá to, takže myslíte si, že to je proto, že ještě jako tíhne furt po té moci a chce to tady jako ovládat? Já bych nechtěl srovnávat Babiše s Hitlerem, ale chci srovnávat trošku jejich chování. Jo. Hitler měl v určitý fázi té války několikrát možnost to zastavit a měl by se fakt jako dobře, byl by pán celé Evropy. Ale to jeho vnitřní ego, když se vlastně stane pánem světa, ho zničilo nakonec. A to je přesně, kam směřuje ten Andrej, kdy on měl peněz, předtím nešel do politiky poměrně hodně. Jo. Ale ta moc, my si to nikdo nedovedeme představit, jo. Je tak opojná. Akor teďka v tom nouzovém stavu si vemte, že vstanete ráno, kouknete se ven a řeknete, dneska zakážu všechny, kdo mají bílý auto. A řeknete, to je to vládní nařízení a platí to prostě. Jo. On nejde do takových krajností, no ale řekne, zavřem hospody, zavřem vleky. Lidi bobujou na tom kopci, vyhřeňte tam odtud. Má absolutní moc. A tomu ale časem přestane stačit. A on bude chtít víc. On bude chtít ty lidi ještě víc vohnout. Vlastně dostává se do toho, co známe z těch sci-fi filmů, že to je ten, nevím, bůh, polobůh, který má absolutní moc nad lidma. Tam si myslím, že je teďka v manévru. Takže to nejsou ty peníze. Určitě už to nejsou peníze. Když říkáte, že vlastně ty očkovací centra, že jich vlastně 73%. Tak jsou to peníze, rozhodně, on to potřebuje. Chci se právě ještě zeptat. Ono zřejmě pod tím bylo někde odkazy na to, kde to zjistíte, kde si to ověříte, že je vlastně 73%. My to tam přesně říkáme, jak jsme k tomu došli. Můžete nám zeptat ještě trošičku, jenom malinko? Pod Josefem Savovem, pod tím Handelbergem jsou tři firmy. Ta třetí firma vlastní těch 18 center očkovacích.
ale myslím, že ta druhá a nebo ta třetí má společného jednatele a nebo ředitele, to říkám právě v tom pořadu, a ten je majitelem jiné společnosti. Mm-hmm. A tahle ta společnost přes tři společnosti vlastní ten zbytek. Mm-hmm. Je tam jasný personální propojení, ale i majetkový. Když to bude chtít ten Andrej rozbít, tak to nakonec jako rozbíjet, neděje se tam trestný čin. Ale, je to jako chytře udělané. No chytře by to bylo, že bychom na to nepřišli. Mm-hmm. To je ještě další věc, co mě na tom překvapuje, že on to už moc neskrývá. Jo. Zrovna to Čepro si můžete poměrně najít, ale lidi to nezajímá. A to je další věc, co se obávám. Mm-hmm. Novináři jsou v komfortní zóně. Co jsou noviny dneska? Co jsou televize? To jsou přeci zábavní show. Mm-hmm. Oni potřebují, a tak to funguje u nás. My jsme tady měli spousta jako televizí v živém vysílání, protože se tady něco dělo. Mm-hmm. Policajti mě tahli za nohu a jako, tak to je show. Ale pak dál, koho by zajímalo, že Andrej jako něco koupil? Teď jako toho má spousta další jako čísla, já nechci. A teďka 20 let sedíte doma, jezdíte na dovolenou, kupujete si stále lepší auto, stále plnější lednice. Nemáte přeci důvod zjišťovat, jak funguje politika, jestli Andrej něco má nebo ne. To je taky pravda, to máte taky pravdu. A mě zaujala jedna věc. Vy říkáte, že teda vlastní 73% očkovacích center, což ne, bych tomu testovacích center. A s čím tomu bych věřila samozřejmě, a jak říkáte, je to jednoduché si to ověřit. A je tam taky teda, kdy ty firmy vznikly, nebo kdy on se k ním dostal, protože on už teda dopředu podle vás musel vědět, že teda přijde nějaká takováhle věc a bude se teda testovat, a nebo využil situace a rychle si ty firmy založil. Podle toho ty firmy mají historii. Těch firm okolo toho Handelbergu je fakt stovky. Takže vzít nějakou firmu a na ní napojit biznis je dneska velmi jednoduchý. Myslím si, že to celé přišlo jako v ruku v ruce. Když ten celý stav přišel z Číny, tak ty představitelé státu měli dvě možnosti. Buď to začnou intenzivně pracovat a budou se snažit to řešit, no, nebo udělat ten lockdown. Každý premiér má svého poradce nejbližšího, má PR-istu. A to je člověk, který mu zajistí další preference a další volby a další jako zisk toho titulu. Takže on se neptal ekonoma, on se neptal zdravotníků, on se ptal Prchala. A řekl: Marku, hele, co mám udělat? A on řekl: hele, podívej se na ty obrázky z té Číny. Padají tam lidi normálně jak hrušky. Co si myslíš, že ty lidi, kteří tě volej, co budou říkat? Říkají, lidi jsou ovce. Takže ty ovce uvidí obrázek, jak padají lidi, a ty si proti tomu nic neudělal. Řekl: to je blbý. A takhle to bylo v každém státě. A každý stát jako pomaličku začal zavírat. Za začátku to byly takový krůčky, a pak byl první lockdown, nevím, kdo s tím začal, a pak se všichni přidali. No ale v tom lockdownu oni zjistili, že cvakla kasa a otevřela se státní pokladna, a tam bylo napsáno: bez výběrového řízení, bez jakýhokoliv nároku policie na tvé stíhání, si vem, co chceš, protože to je v nouzovém stavu, můžeš co, tak to úplně všichni jako řekli: wow, to je super. No a třetí věc, byla ta moc. Najednou řekl: hele, Andrej, jestli to řekneš zítra, tak to platí. On řekl: fakt, jako cokoliv řeknu, tak platí. On řekl: no jasně, musíš se dohodnout s těma ministrama, což jsou ale jeho ovečky. A řekl: a je to. No tak ten člověk je úplně v bájovém jako světě teďka. No a teďka, jak přišel k těm testovacím centrům, že jak jsem říkal, kdy to vzniklo? Jak si to předtím, nebo já, nebo se domluvil s Číňanama? Ne. To, že jsme vlastně se museli testovat, k tomu došly všichni evropské státy. Řekli: hele, pojďte Slováci teda to úplně jako zcestně, pojďte se testovat a pojďte vlastně říkat, kdo je nemocný, kdo ne. Na testování potřebujete testovací centra. Nebo nemusela byste, kdyby to dělali doktoři, jenže tam se ta kapacita nevyšla. A v té chvíli, samozřejmě, si myslím, že Andrej zavětřil, protože si spočítal, kolik lidí se týdně bude testovat. No a řekl: hele, pojďme, udáme si ty přenosní testovací centra. Nevím, jestli to bylo z jeho hlavy, nebo podle mě to byl Janov, který tohle to asi neřeší, Babiš. Ale co je skvělý, oni vlastně udělali 5denní lhůtu na to testování zdarma. Protože do té doby to nebylo moc atraktivní, lidi museli dát 2500, to se málo komu chtělo. Udělali to zdarma. No a teďka s tím posledním lockdownem, oni s tím vládním nařízením zkrátili tuhle tu dobu na 3. To je úplně komický, protože vlastně těm lidem, kteří se toho opravdu bojí, tak z nich dostal další peníze. A to je, já jsem se stal nástrojem vydělávání Andreje. Ve chvíli, kdy já vlezu do toho testovacího centra dneska a pak ve čtvrtek, no tak 15 stovek přihraju k němu. A tohle to děláme všichni. Takže jestli to bylo tak, že měl to plánovaný, nebo jestli jako do toho spadnul, to těžko říct, jako ten stav je takový. Prostě se mu to povedlo, využil situace. Šikovnej kluk je to. Dobrý podnikatel. Ještě bych možná řekl tomu podnikateli, já jsem si to myslel, já jsem ho volil, jo, bohužel. Já jsem si to myslel, když nastupoval do té politiky, že jsem ten člověk vybudoval takovýhle impérium, a to bude manažer.
Vy jste ho volil přímo. Fakt, no bohužel. Vlastně... Takový člověk ho nesal. Vlastně zjistilo se v průběhu toho času, že to není Andrej, který tohle to dělá. To jsou ty lidi okolo něho, to je možná ten Janov, který byl šéf Penty a který to má v hlavě srovnaný. On vymýšlí tyhle ty konstrukce. Andrej sbírá peníze a dělá ten strach, že? Já třeba, když se podíváte na internetu, vidíte teď posledně, teď jsem zrovna sdílela rozhovor s tím doktorem v Sokolově a v Chebu, jaký je ten stav těch nemocnic. Tak co si o tom myslíte? Tak je to taky trošku jako přehnaný. Není to úplně taková tragédie? Já jsem ho neviděl, se omlouvám. Ale my, když začala chebská nemocnice kolabovat, tak jak vlastně říkali média, no, tak jsme se rozjeli do chebské nemocnice. Ta první vlastně bylo krematorium v Ostravě. Tak tam jsme se rozjeli taky a tam jsme zjistili od ředitele, říkali, kolabujeme už 10 let. Jako, tohle to je samozřejmě je tady větší nárůst, ale to není tím, že my bychom nebyli připravení, nebo že těch lidí je dvojnásobně. To je tím, že my jsme v průšvihu jako fakt dlouhá leta. Chebská nemocnice. Rozjeli jsme se tam potom, co zrušili to porodní oddělení a řekli, že vlastně už nejsou kam ty lidi dávat. A tam jsme se dozvěděli, že celý to porodní oddělení nebude prázdný. A že ty sestry, které tam o tu jdou, tak jdou pomoct na normální oddělení a z těch normálních oddělení některé sestry jdou na to covid oddělení. A my vlastně od začátku říkáme, problém tady vůbec není v lůžkách. Opět v managementu teda. No jasně, dívejte se, my jsme měli 2 měsíce první vlnu. Skončila. A já teda, kdybych byl nahoře, tak řeknu, hele, může přijít druhá vlna, to není vyloučené. Řekl bych, v čem je jako to trápení? Řekli bychom, hele, v kapacitě našeho zdravotnictví. A v čem je problém? V lůžkách? Andrej, kolik to bylo? 1600 lůžek nakoupil, jo? U toho elitu, nebo jak se jmenuje, který jsou úplně k ničemu, teďka se dali do skladu, jo? Přesně bych to udělal obráceně, řekl bych, hele, jsou problém v lůžkách? Ne, v lůžkách nemáme problém, ale potřebujeme specializovaný lůžka, tak ty pojďme nakoupit, ale potřebujeme personál. Řekl bych, jak můžeme dostat personál? Řekl bych, spousta v Německu platy nahoru. Řekl, dobře, tak pojďme udělat výjimku, rozdávám miliardy, pojďme jim dát jako lepší platy. A další. Problém je v tom, že ne všechny sestry můžou na to covidový oddělení. Chybí tam nějaký proškolení, něco. Tak bych se začal intenzivně tomu věnovat. Na to měli to léto. Hmm. Takže po létě jsme měli mít připravené zdravotnictví na dvojnásobný boom, trojnásobný boom. Hmm. Ale my jsme srovnávali sestry loni únor a letos leden. Je to stejný v některých krajích menší. No tak já si myslím, že oni fakt odjeli v létě na dovolenou a řekli si, ale v pohodě. A počkali, co z toho se prostě bude dít. No, to je, ale... to nějak udělá. A tato odpovědnost, tato primární odpovědnost už měla poslat tuhle tu vládu dávno jako do zapomnění a měl tam přijít někdo jiný, odborníci, já vím, že to je složitý. Ale s Andrejem se nikdo nikam nepohne. Dobře. Tak jo, tak teď už je to asi opravdu všechno. Děkuji vám, doufám, že se někdy uvidíme v lepších časech, ideálně už legálně ve vaší restauraci. Taky děkuji za pozvání a budu se těšit.